kam kráčíš česká energetikou. Já doufám, že neuslyším to, co bych slyšet nechtěl. V jaké situaci se teď konkrétně nacházíme? Česká republika tady z toho musí udělat provázaný systém. 체코의 안전적 전력 공급과 산업 발전에 기여하고자 합니다. KGP stavěla jedné elektrárny i 40 let. Protože jsme se rozhodli stavět další bloky, bude nepochybně spojeno s tím, že se na té dostavbě a budoucí údržbě opět budou podílet české firmy. A pokud bych chtěl být hodně odvážný, tak se nemusíme bavit jenom o závodu na kompletaci jaderného paliva, ale můžeme se vůbec bavit o závodu na obohacování uranu. Jaderná budoucnost je nevyhnutelná, nemá alternativu a bez jádra s pohledem současnosti se neobejdeme tak, aby jsme zajistili bezpečnost, dostatek energie a tak, aby jsme nákladově efektivně snižovali emise skleníkových plynů. Nikdo vážně nemyslí to, že by spotřeba elektřiny měla klesat, ale důležité je vzít na vědomí fakt, že ona může poměrně výrazně narůstat. Samozřejmě to tempo záleží na dalších krocích v oblasti dekarbonizace, ale je to fakt. V našem regionu to jádro bude zásadní pro energetickou bezpečnost, stabilitu dodávek a v podstatě i stabilní ceny do budoucna. To, co jsme identifikovali jako problémy pro celou Českou republiku, se dá krásně použít i pro problémy, které souvisí s dostavbou Dukovan, případně dalších jaderných zdrojů na území České republiky. Já pevně věřím tomu, že po tom, co jsme se dneska tady bavili odborně na toto téma, že všichni vědí, jaké kroky je potřeba učinit. Věří tomu, že i ten podíl českých společností bude větší jak 50% na výstavbě Dukovan 2 a následných aktivit, které tam budou na správě těch zařízení. Takže já věřím, že v celku pozitivní závěry. Bude tady spousta jádra, co se tady všechno uděje, postaví se velké reaktory, malé reaktory a bude to. Tady v Praze bylo naprosto vrcholné obsazení všech speakerů a mohu na závěr s jakýmsi uspokojením konstatovat, že se to dokonce možná i podepíše. Takže já jsem strašně rád, že jsme se mohli na tom podílet a že dostala odborná veřejnost, která nemá detailní informace, taková data a takové ujištění, že by tahle vláda to ještě mohla podepsat.